Jo, lidi, vítejte u tohohle videjka. Dnešní video je na jednu srandovní historku. Sakra, proč to bliká? Je to nový telefon za 5 milionů. Já se z toho zblázním. Ježiši, přestaň blikat. Haló, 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 haló? Je tam někdo? Proč to zase sakra bliká? Mě to fakt nebaví. Alo, to je pokažené nebo co? Já nevím co. Asi je to nějak pokažené. Já jim na tím Japanů. Já jim na to skočila těm Číňanům. Říkají, že to je úplně krásný, výhodný mobil a prý, že není vůbec vychytaný. Takže co jsem zjistila doma, že je úplně vychytaný. Haló, takže čaute, tenhle vlog se úplně nepodařil. A když se vám video líbilo, dejte like, koment a odběr a to je vše. Čau. A jelikož už je 10. Sakra, musíte to furt blikat.